Zmatlen. Nenatáčej mě, já jsem všude hrozně na tom. Proč to děláš, Jeničko? Pak ukážu paní Jirákový a ona Ne, říká, nikomu taká nic jsi slavná neukazuj. herečka. Jo. To furt se chce někde chlubit veselými příběhy z natáčení. Asi vypadá to tak, že tam musí natáčet mě. Teď tady zase na televizi, zase budu přes celou televizi, jak debil. Jo. Ještě to ukazuju někde po příbuzenstvu Honzovým. V životě mě neviděli a z ty televize tam budu teda hvězda. Jožin z Bažina, kolikrát to je snad 100krát natočený. Ale my jsme koukali teďko na to, nekoukali jste na tu hypnozu? Ne. Povím ti, co jsi dělal v pátek. Vím, co jsi dělal v pátek. Tam je Já tomu ale moc nevěřím. To bylo takový... No na celý den ho přivede do hypnózy a ten člověk vůbec neví, co dělá. A je to možný, že to takhle je? Já nevím. No, netuším. Ale možný to je, ale... A co dělal ten člověk? No, chtěl manželce, ať pošle mail, tak on ho poslal vlašťovkou. Napsal to na papír, dělal vlašťovku. A pak chtěla je to jako rozbít, tak ho ten hypnotizér jako, aby to nedělal. Jo, tak ty mě nefotíš, ty mě natáčíš. Tak my jsme vás dali vidět jednomu studiu, ale ono nebylo těžké, aby vás pan doktor Zíka v hypnoze přesvědčil, že jdete na schůzku s jedním americkým filmovým producentem. Víte co? Pojďte se podívat, jak startoval svou hvězdnou hereckou kariéru.